takže nazdar lidi, vítejte u nového videa a dneska to bude Call of Duty Black Ops 2 gameplay. Moje zbraň MSMC s laserem, s lepšířím a force gripem, to je, že to nemá takový recoil. Potom mám tam tři attachmenty, mý perky hardline, tonghass, dexterity a tactical mask. Mám build karty, že můžu mít tři attachmenty na zbraní a vlastně dva třetí perky, takže jo, ještě score streaky mám, UAV, Hunter Kill a Care Package. A teď ke gameplay, je to map Hijacked, mod Hard Quarters a nic to řekneme. Není to tak dobrý score, myslím, že to je 24-19. A podíváme se na to, tady jsem udělal, nesnáším prostě brokovnice, dají vás na jednu ránu, tak nemám je rád, moc to s nima neumím taky, takže by měli snížit damage určitě, vždycky střílím po svých, to si můžete všimnout, to je love aim, ale jednou jsem zabil a další dva na mě přiběhli ze zadu, takže tady teďko půjdeme trošku zakempit, myslím, nepamatuju si to moc, tady si dáme pár killů teďko, jestli to je ono už. Hrál jsem to před docela dlouhou dobou. Tak jeden. Přelít rychle nabíjel. Teďko je právě pod náma. Tady jsou tohle z toho. Další, výborně, tady byl hned další. A tam byl ještě jeden, to jsem si nevšiml, to byla chyba, protože ten nás teďko, ne, tak nic. Pardon, fakt si to nepamatuju. UAV, výborně, nahodili jsme. Podle UAVčka jsem poznal, že jich tady bude strašně moc. Takže jsem tady zakempil. Počkal jsem si, výborně. Máme Hunter Killer a Care Package. Takže tady toho, jestli to no, jsem ho maximálně fanul, toho Hunter Killera. Tady jsem to, byl jsem s kámošema na Skypeu a dostal jsem takovej rage, že jsem to takhle fanul. To jsem nevěděl. Takže teď tady zakempíme Dolphin skokem. Než nám přijde Care Package, my si mi chvilku počkáme. A Black Ops 2 mám od Vánoc. Určitě mi napište do komentářů, jestli budete chtít točit i single player. Zombíky budou určitě. Jo, z Care Package padlo Country UAV. Takže jdeme na to, pokračujeme v gameplay. Jenom se podívám, jak na tom jsme. Tak, máme 3 minuty a půl zatím. Video má nějakých 15 minut, myslím. Tak teď to budu koukat, protože jsem zrovna něco dělal. Tak už je zase zpátky hrem. Tak všiml jsem si na UAV, že otočili spavny. Tak jsem okamžitě bral mety. Věděl jsem, že si to tam teď budou hlídat, takže jsem tady chvilku zakempil. Už jsem si tady počkal, jestli někdo nepůjde. Nešel nikdo, jak tak vidím, tak jsem to takhle se snažil obejít, tady výborně, další kill. Víte, 5 killů za sebou jsem právě dal, ale myslím, že teď přijde sniper nebo brokovnice, jo, ten byl úplně zalagovaný, jak jste smohli všimnout, strašný lagy, jo, tak tady mě zabil autíčko, RC autíčko, nevíme, to je dál, pokračujeme gameplay, zase máme, kouknu se, kolik máme hodin, je 1:15, zase, takže se točím na večer, moc nevím, co mám říkat, protože jsem vám ten gameplay slíbil, aha, tak nějak jsem na to zapomněl, no nezapomněl jsem, nebyl u počítače celý den, byli jsme pryč, takže jsem to natočil teďko narychlo, tak jsem dělal ohromnou chybu, že jsem začal střílet, protože automaticky mohu vědět, že za ním někdo je, jo? A čekal tam chvilku, jestli nepůjdu, ale nešel a tady jsem ho nakonec zabil. Tak, pomyslím, že to je fail, no a já se zatím opiju, takže minutku. Tady to, co jsem právě zničil. Pardon. Tady to, co jsem právě zničil, tak vlastně vydává to takový negativní vlny na vás. Jste potom zmatený a může vás to i zabít, takže
To je pěkná svíňárna, když to řeknu takhle. Teď chvilku budu čekat, jestli tam někdo nevyleze. Čekám, zkoukal jsem tam, ale rozhodl jsem se, že na to první má půjdu do akce. Trošku to tam rašnout, ale pořád jsem si dával pozor vlastně. Tady granát mi tam pěkně poslal. Tak jsem to oběh. Takhle. Zpátky dolů, věděl jsem, že jich tam bude hodně, protože si chtějí zabrat. Tak byl zase ten zalagovaný, vidíte to takhle. Vzdal jsem to, protože jich tam bylo moc a dostali jsme UAV a Hunter Killera. Nevím, jestli se dostanu ke nebudu mít care package. Takže Hunter Killer teď už to nefailnu, nebojte se. Okamžitě zapnu UAVčko a pokusíme se to zase, no. Dostali jsme to zpátky a jdem dopředu se to pokusit nějak rushnout. Takhle, docela mám love aim jsem tady měl, ale je to lepší, teď já se podívám, jo. Tady mám level 34, teď už mám myslím je 37, nejsem si jistý, je to docela dlouho, co jsem tohleto hrál. Je to natáčený z theater modu, protože v Black Ops 2 se to automaticky točí do theater modu, každá hra, co hrajete. Takže takhle a tady byl jeden, věděl jsem o něm, ale neuhlídal jsem si to a tady mi teammate zachránil zadek. A budem podívat, jestli tady to je čistý, že bychom je vzali spam, aby se to otočilo. Vidím, bylo to tady čistý, že jo, takže jsme to vzali a bylo to super. Teď jsme šli tady zase na ten balkonek nahoru. Tady to je dobrý hrazně pro sniperky, tady mají strašně rádi. Na to si dávejte pozor. Vidím na UAVčku, nevím kam jsem tady střelal, ale vidím na UAVčku teď, že tady není moc lidí, tak jsem se chvilku pohov a už jsem ho tam viděl na tom UAVčku, zabil jsem ho výborně. Měl jsem tady docela na málo, určitě mi tam pomohl někdo z mých ze zdola. Tady jsem trošku to úplně maximálně filmnul, teď jsem vůbec nevěděl, jak jsem ho zabil. On asi taky nevěděl, ty byli jsme ze sebe překvapený oba dva. Takže takhle, teď jsem si vzal, abych měl druhou zbraň, protože nemám sekundárku, nemám ani granáty, abych vlastně mohl mít ty tři attachmenty na zbraně, ale jak víte, já už s tou MP7 nemůžu střílet, tak jsem to vzdal a najednou ze zadu se tam objevili trošku víc, okamžitě mě zabili, ale tady to už je moje zbraň a už to šlo hned líp. Tak teď se budem dávat chvilku pozor. Protože budu vědět, že to bylo hodně, tak jsem šel opatrně, že jo. A oni to vzali a tady jsem se ho nevšiml, byla strašná chyba vůbec, nevím kam jsem koukal. A jdem se tam podívat znovu, jestli tam ještě někdo je, že jo. Tak tady, to je Sentex, trošku nevěděl. A takhle, tady vím, že jich je hodně, neměl jsem šanci. Jsem tam zabil jenom jednoho. Tady teďko musíme čekat, než oni vlastně destroynou ten hardpoint. Tak jako jenom vidíte to. Zabil jsem ho z toho brekovnicí a okamžitě granát. I můj teammate napsal, smelíte jako to fail. Ale opravdu úplně vidíte to, nesnáším ty brekovnice, je to fakt strašný devas na jednu ránu. Nevím, co to tady vymyslel Treyarch, jako, ale jako docela to chápu, je to brekovnice, ale ten damage by mohli snížit, samozřejmě. A ještě, tak to je, tady viděli jste, jak jsem dal ten nůž, jak jsem dostal sprain, vůbec nevím, co to bylo, tady jsem to zkoušel znova, že se taky nedostanu, vůbec nevím, co to bylo, povedlo se mi to úplnou náhodou prostě. Takže fakt nevím. Jo, a zapomněl jsem říct vlastně, že ta tactical mask dělá to, že když na vás někdo hodí flash nebo concussion grenade, tak vám to vlastně nic neudělá. Ochrání vás to před tímhle s tím. Je to hrozně dobrý perk. Teď jsem se tam asi s ním žral. No a teďko myslím si, že... No, máme 10 minut, ještě 5 minut tady a bude konec gameplay. Takže takhle určitě mi tady napište do komentářů, jestli chcete natáčet i single player. Udělal bych to pro vás, jestli to budete chtít, jestli to bude mít nějaký ohlas tohleto video. Jestli ho budu strašně rád, protože jsem ho sliboval docela dlouho a jak jsem říkal v minulém videu na Minecraft, co jsem vydal včera, tak jsem
to sliboval, na včerejšek jsem to sliboval, ale nebyl jsem doma, tak to točím teďko a updatím to ještě teďko nějak večer se pokusím. Víte to, zase brakovnice, koupíte si s to, fakt mě to štve ty brakovnice v té hře. Jsem se nevšiml, ale přesto jsem zavil. Jsem docela povedl tohleto, ale vidíte to, tady, když nejdete s někým, tak nemáte šanci, tak teďka zase musíme čekat. Bohužel jako tenhle stand-out je vlastně, že takhle musíte někdy počkat, když vás objel, když to je zrovna online ten point, jsem zapomněl, jak se to jmenuje. Takže tak, no nebudu nikoho spektitovat jinýho, protože a jelikož bych tam tak nechal výborně. Pojďme se na naše skóre. Skóre teďka máme 22 na 15. Tam měl postavený Sentrygun, tak okamžitě. Právě jsem dal level zbraně. Teď tu zbraň myslím, že mám na levelu 9 a PVD 57, myslím, že se takto zbraň jmenuje, tak tu už jsem měl na maxu a teď jsem s ní dělal prestiž, takže ji dělám od znova. Tady granát Centex, pokaždý mě ty granáty zabijou. A takhle efektně to taky štuje, ale jestli někdo víte, na co je prestižování zbraní, tak mi to určitě napište do komentáře, protože to nevím, chci to prostě zkusit, prestižnou tu zbraň. A takhle, jestli si mě chcete přidat na Steamu, tak určitě to je v popisu videa. Ale řeknu svůj Steam, je to galen.cz. A když budu hrát, normálně Black Ops, tak se na mě můžete napojit, nebo jakoukoliv, když budu hrát, tak se na mě můžete napojit. Budu rád, když se na mě budete napojovat, aspoň vím, že máte zájem a že se na ty videa koukáte. A takhle, jestli budete potřebovat poradit s něčím, tak taky rád poradím. Tady je taková vychytávka, koukejte. Opsom si skočíte na člun a můžete tady kempit. Nikdo tady to moc lidí neví a pak to normálně vyleze to zase na tu loď. Není to, že byste nevylezli. No, je to dobrý. No, tady ta karpik již odlítala, já jsem si je přilítala, tak jsem málem vypadl z mapy, jsem měl docela hodně velkou kliku. Úplně jsem chtěl nadávat doma, jak jsem tam si viděl, jak vypadnu, tak jsem chtěl nadávat. Tady mi dal headshot, jinak bych ho zabil určitě asi. Bych nedostal headshot, to je na jednu ránu vždycky. Že? Ale jinak Black Ops 2 jsem myslel, že to bude strašná krabina. Říkal jsem, že to si prostě, že to nechci, že si to nebudu kupovat. Ale nakonec viděl jsem nějaký gameplay z toho, hrál jsem to u kámoše. A řekl jsem si, že to musím mít, tak jsem ji dostal k Vánocům. Byl jsem strašně rád, když jsem ji dostal. A teďko na tom novém kompu, co mám, tak je to úplná parádička. Takže jsem hrozně šťastný, že to mám tu hru. Opravdu, tady budu dávat pozor teďko už. Všiml jsem si, že tam jdou na UAV. A pak to vzal nahoru, takže takhle mě docela překvapil tenhle scén, jsem si všiml jednoho, ale to jsem prostě nemohl najít. Neviděl jsem kde, pak jsem zjistil, že nade mnou a někdo ho zabil. Jsem tady to docela filmu, tak jsem ho hledal docela dlouho. Tak jsem se viděl nahoru. Zjistil, že tady není. Teď mě třeba napadlo, že by zabil můj mate. Takhle. Tak jo. Já už nevím, co bych vám řekl, takže asi ukončím nahrávání videa, ne videa, zvuku, půl minutky ještě, ale ne, domluvím to. Tady jsem mu chtěl dát headshot a nějak jsem ho neviděl a gameplay se nám chýlí ke konci, takže doufám, že se vám video líbilo, podpořte nás s Tixíkem, určitě dejte odběr, like a napište nějaký komentář, budu strašně rád. A já se s váma loučím. Čust.